Už se myslel, vyzkoušíme diváky. 3, 2, 1, aplaus nebo řev. Slabý. Takže ještě jednou opakuju. Závodníci, řev teď. A na druhé straně. 3, 2, 1. No je to slabý. Máme čas, až řeknu start. Zaměřil na skákací pytlíky. Každopádně start je za náma. Kategorie fan odstartovala. Oh!
Jeď, chlape! Byli jste... Yeah.